Já mám tu požehnaný den, vám všem moc samozřejmě, opět vás vítám v Rádi Zeditna, kde jsem na misijní cestě, jdu opět do města, slyšíte tady ten ruch od aut, tady to jinak nejde, od rána do večera donosí tady, jezdí taxiky a jezdí tady auta, takže je velký provoz, akorát je teďka tady méně lidí, a takže budu zase evangelizovat. Omlouvám se, dělala jsem nějaký záznamy, ale vzhledem k tomu, že mi včera odešel můj mobil, tak se videa ztratila, takže nemohu to zveřejnit. A tento mobil, co mám, tak prostě tam je slabá baterie, ale budu se snažit prostě pro vás udělat to, co můžu. Takže jdu zase rozdávat letáky. A včera tady byli spaseni další lidi, hlavně jsou tady katolíci, a pak jsou tady muslimové. A já se nacházím v hlavní třídě. Podala jsem se tady za lidi, ale někteří nechtějí pořizovat záznamy, takže nemám to ani na fotkách. Ale kdo mě to umožní, tak samozřejmě chci fotku s nimi. Takže já budu pokračovat. Bůh vám žehnej všem. Děkuju vám za vaši sledovanost a přízeň mojí služby, svatovéverková služba ministry. Abyste věděli, co tady rozdávám, je to teda v angličtině. Rozdávám tady ty letáky, kde je napsaná modlitba spasení a budu dál tady pokračovat, tak jak mě vede Pán. Takže mějte krásný den, Bůh vám žehnej. Haleluja. Tady se zdraví. Ahoj, jak se máš? A měj hezký den, takže ahoj, mějte se dobře a mějte hezký den a naschledanou. Bye bye, good mind.